Tak poslední záběry Petra Kozelka. In memoriam skoro. In memoriam. Mamo, měl jsem tě rád. Mamo. Pojď kukneme ještě tu hadicu. Řekni něco Monice ještě naposledy, ať to pustím. Miluji tě, miláčku. Jsi plavili na tom boru? Já to mám na mobilu. Ne, nevím. Jo? Pošleš mi to potom? Mhm. Ahoj. Píš to, fakt poslední slova. Pozor. Já mám jim větší rány. Kurá, to je adrenalin. Já to žeru s nima. Jíka, z které strany to stojíš, vole? Víš to, pojď, porví. Bouchej, představ si říská, bouchej! Ty jsteš nějak čudně mohylo. Pojď, Jíka, pojď! Pojď, krátku suchu, pojď! Good, dobré. Víš tam, vydýchavej. Ale Jíka je našrankovaný, ten je jak píla. Jíka to má na pichéné, z rozdělovača. Pojď Jíka, pojď, pojďte. Jdu, píš to. Pojď Pišta, ještě můžeš. Co skoro máš? Pojď, pojď. Počkej, oni se vrací ještě, pomalu. Jaká je kuď, jak ty? Tak se vrací zase zpátky tou samou cestou. Mám kuželka, no. Pojďte, Joši, pojďte! Že Jíka je pila jak prase. Jedem, jedem! Pojď, pojď! Pojďte, pojďte, pojďte! Píš to, pojď, vydýchej se, pojď do toho! Píš to, pojď, pojď, schop se!
Fica pode, pode vir. Fica pode, eu tô. Fica aí. Fica pode. Por Vitor Reblo, pode, eu tô. Abre. Víš to, předposlední slovo? Good? No, ještě jedna je to. Vidíte foto? A jinak chceš? Ty se nemůže ani... Díko! Jo, zkusím to. Chuj. Tak ještě víš. Nechci tu? Nechci tu? Nechci tu? A jo, dur? Lejpat! Spendbox! Už nechci! Tam vyhle! Ona lejpí! Tika, jaký z toho máš poznatek? Dost dobrý dojeb. Takzvaný je DDD. Dost dobrý dojeb do konca. Víš to, co ty na to říkáš? Ano, já to řeknu za něho, mé maslo, mé maslo. Ty byla nejhorší, ty to byl nejhorší. Šlauch? Šlauch? To je vyřízený po šlauchu, teď ti jako vyždímal do toho tam, pak už to nečím. Vlne, ne, z čeho, nevím. Daniel Benešová, druhá dvojka, Dominik Kocur. Máte místo ve Škodovce? Já, tak já zůstanu s vámi.